Takže zdravím vás, dámy a pánové, a vítejte u dnešního videa. A dnešní video zase bude kecací, protože sice vyšlo tohle video, ale já jsem právě v Itálii na horách, takže vás tam asi zdravím, když tam ještě nejsem, ale jo, neměl jsem úplně nějaký dobrý hry, co bych měl na video, tak jsem si řekl, že tenhle týden budou takový kecací videa dvě. A snad vám to nevadí, myslím si, že je to docela v pohodě, příjemná změna. Každopádně ještě na začátek budu moc rád, když použijete můj kód v item shopu Woozbam, byste nevěděli náhodou tady. A taky ho použijete na Gamescape.eu, pokud si budete kupovat nějaký ten bundle, po případě hru možná někdy do budoucna. Každopádně, omlouvám se, možná to víte, já si pro tyhle videa netvořím žádný prostě scénář, jo, nemám tady rozepsaných 80 věcí, co v tom videu chci říct, takže mě omluvte, jestli se budu pořád opakovat, jo, jestli se budu opakovat nebo budu říkat nějaký slovo pořád dokola a omluvte mě, se budu dívat tamhle na ten monitor, protože tam mám OBS, ať vám se, jestli všechno funguje a jede tak, jak má. Každopádně, abych to uvedl vůbec, co tohle video, o čem tohle video vlastně bude, jak už se podle názvu mohli poznat, tak tohle video bude o týmu Rime. Ne úplně tak týmu, řekl bych spíš organizaci, ale budu asi říkat tým, protože mě to zní prostě líp, takže tak. Co je vlastně teda Rime? Rime je, možná si všimli, že to mám nějakou dobu před nikem, vy co chodíte vlastně na Twitch streamy, můj Twitch máte již tak v popisku videa, tak vlastně tam mám i na to command a zároveň v popisku tohle videa budete mít Instagram i Twitter toho týmu, takže tam už je můžete jít hodit follow a odběr. Tak, no spíš follow, hej. Na Instagramu a na Twitteru se odběr moc nedává. Takže paní, Rime je teda tým, nový český tým a vlastně jsem tam, je tam několik lidí, hej, je tam několik lidí. Jsem tam vlastně já a Yuki jako content creatory, s tím, že tam je Yuki ještě jako hráč a plus tam je Shimy, Rybka, nevím, kdo všechno, je tam fakt hodně lidí. Nebo ne hodně lidí, ale chápeme se. Takže já tam jsem teda samozřejmě jako content creator, jako streamer prostě. Nejsem tam jako hráč, hej, protože co si budem. Oproti některým nehraju úplně nejlíp. Takže tak. A asi vás určitě všechny hlavně zajímá, jak jsem se do toho týmu dostal, jak jsem k tomu týmu přišel. A takovýhle věci, hej, asi vás úplně nezajímá, o čem to je, nebo no. Ne, bych to řekl, to je jedno, jdeme rovnou k té věci, jak se tam dostal. Takže, bylo to ještě víc možná random, no bylo to na podobný způsob, jako jak jsem se dostal do Garaku. Každopádně, hráli jsme lolko s Vicky a s Shimin, se o tom vždycky tak jakože bavili, když jsem pak jedno Shimin zeptal, co to vlastně je, tak mě Shimin vlastně říkal, že to je nový český tým, který ještě není jakože oficiální, hej, který se prvé plánuje, ale samozřejmě už tam jsou nějaký hráči, aby to nebylo jakože boom, nový tým, ale nikdo v něm není, chápeme se. Takže já jsem si řekl, OK, to mohlo být zajímavý, hej. Přece už jsem v jednom týmu byl, teďka v žádném týmu nejsem. Řekl jsem si, že každý tým je dobrý, z každého týmu máte zkušenosti další, i když tam třeba nebudete do konce svého života. Myslím si, že to je takhle dobrý, hej, myslím si, že je takhle v životě dobrý zkušenový věci, protože třeba dobře, lívnul jsem Garak, ale zase Garak mě fakt hodně docela dost dal do budoucna. Jo, takže jsem si řekl, že hej, další tým, s tímhle týmem budu už úplně rovnou od začátku a budu tak v Garaku, kde už jsem Garak joinul, kdy byl vlastně už celkem rozrostlej, jo, ale v tomhle týmu prostě budu už úplně hnedka od začátku, co vlastně jakoby se oznámí. Nebudu při vzniku, ale při oznámení. Takže já jsem si řekl, že hej, proč ne, nebudu se to bát, nic s tím nestratím, možná zase naberu další zkušenosti. Takže jsem si řekl, že jo. S tím, že samozřejmě ten tým vlastně bude, že jo, určitě teďka se to teprve rozrůstá, budou určitě grafika, editoři, s tím, že i vlastně jak řeknu, majitel vlastně toho týmu, tam dává těm lidem, co tam jsou, prostě menší finanční podporu. Takže tak. A jo, bylo to super, hej, když jsem tam prostě přišel na to TSko za klukama, tak vlastně
to bylo takový jako, že vůbec nic nevěděli a právě, že už, nebo ne, nic nevěděli, to je takový blbý, ale právě, že já už jsem věc prostě věděl, lidi, co prostě dělají grafiku, lidi, co by třeba mohli se o tom mít zájem a takovýhle, takže to bylo nice, že jsem rovnou mohl takhle třeba nějak poradit, že to vlastně už díky tomu, že jsem byl dřív v tom garaku a měl jsem vlastně tady s tímhle ty zkušenosti, takže jsem samozřejmě okamžitě řekl různý nápady, hej, co mě napadly. Samozřejmě od začátku musel se udělat všechna grafika, musel se udělat logo, takže tohle všechno. Zatím teda Rhyme, jakože oficiálně nemá žádný YouTube nebo tak něco, ale myslím si, že do budoucna by určitě bylo fajn udělat i YouTube, kam by se vlastně dávali buď highlighty třeba hráčů z různých pagerů, kapů, z aren, jo, alebo naopak nějaký třeba funny momenty ze streamu, jo, ať už prostě taky ze streamu hráčů, jestli někdo z nich bude streamovat, nebo nás třeba, co tam jsme jako vyloženě streameři, content creatory, jo, připomínám, protože vždycky, když někdo joine nějaký tým, co není úplně nikdo dobrý, že ten třeba já nejsem úplně nejlepší, jo, tak stalo jsem tak, když jsem joinul garak, tak hodně lidí jakože nadává, že o můj bože, co tam tenhle člověk dělá, teď není dobrý, vůbec tomu ta hra nejde oproti tomu na tomhle, připomínám, jsem tom týmu jako streamer, hej, to hodně lidí prostě nepochopí a nedokáže to rozlišit, že prostě se tam někdo joinuje jako streamer, ne jako hráč, ne že ten člověk pro ten tým prostě bude hrát a vyhrávat miliony z kapu, ok? Takže tak, takže si myslím, že ten YouTube by do budoucna určitě byla super věc, každopádně jak říkám, ten tým není z velkýho, protože ten tým je vlastně, že jo, v základu teprve se rozvíjí, takže si myslím, že by bylo hodně nice, kdybyste právě nám ohodili follow na ten Instagram a Twitter, aby se ten tým rozrostl, že jo, do budoucna určitě se třeba plánujou různý věci, popřípadně někdy možná hodně a to už je fakt jakože hodně dál se i merch nebo tak něco, ale jak říkám, nemůžeme ještě takhle nic vlastně vymýšlet, hej, teďka se hlavně bude řešit grafika a tady takovýhle věci a to je samozřejmě co nejvíc propracovanější, tak to tak řekl, hodně lidí, když jsem to oznámil vlastně na Instagram, tak se mě ptalo, jakože můžu se do toho týmu dostat, můžu se, jak se tam dá dostat, jaký jsou podmínky, a teda a teda a teda. Upřímně s tím, aby se na takové věci bych se vůbec neptal mě, spíš se ptal vloženě kluku, co tým založili, ale myslím si, že v téhle době asi úplně nevyhledávají, že by tam hledali 10 hráčů, 10 streamerů, hej, a nejsou za to nějaký podmínky, možná někdy do budoucna, ale jak říkám, teďka se prostě určitě nic nehledá. Takže tak, jak jsem říkal, že se to hlavně kvůli tomu, že chcou to zkušenosti, hej? Myslím si, že to je zase dobrá šance, jak prostě se naučit něco nového, tedy a tedy. Víc už prostě, že jo, víc už jim můžu poradit, protože mám právě už nějaký ty zkušenosti z garaku. A myslím si, že to je fajn, myslím si, že v životě by se takhle měl zkoušet nové věci. Každopádně, jo, to by bylo asi nějak úplně všechno, jak říkám, tady žádný seznam věcí, co mám říct, nebo tak něco, takže je to zmožení, že jsem něco řekl víckrát, nebo že jsem na něco prostě zapomněl. Ale myslím si, že to je fakt úplně všechno, jak říkám, teď co nejvíc teďka potřebuje ten tým, aby se to vlastně dostalo mezi lidi, hej? Aby se to dostalo mezi lidi, aby to vůbec někdo znal, že jo? Takže právě budeme moc rádi, když nás sdílíte na Instagramu, na Twitteru, nebo v nějakém videu třeba. To samozřejmě budeme moc vážit, jak říkám. Instagram, jak můj, tak i Rhymeův je v popisku videa, takže určitě můžete čeknout. A jo, to už by teda bylo pro tohle video asi všechno. Já doufám, že jsem vám teda v tomhle videu řekl úplně všechno, co jsem říct chtěl. A jo, tohle video vy vidíte asi kolem úterý, středy, takže ještě vás čeká jedno video a to ve čtvrtek, takže se máte na co těšit. A tak bych vám chtěl říct, že jak se vrátím z hor, tak vlastně bych plánoval udělat takový speciální workout stream, ale víc vám ohledně tohle řeknu na začátku toho dalšího videa. Takže já děkuji ještě jednou, že jste to dokoukali až sem, doufám, že jsem vám řekl všechno, co jsem chtěl. Budu moc rád, když hodíte like, odběr, follow na Instagramy, na Twitchi, všechno máte v popisku.
a my se uvidíme zase někdy příště. Ještě díky moc, že jste to dokoukali až sem a zatím čus.